dvě skupiny, 9 soutěžních dvojic a úmorné vedro. Letošní ročník tenisového turnaje Josef II. Open v Josefově se sice kvůli počasí obešel bez diváků, o příjemně strávený čas však nouze nebyla. Pořádáme čtvrtý ročník tenisového turnaje ve čtyřhře Josef II. Open, pojmenovaný po našem zakladateli Josefovi II. Dneska se tady sešlo 9 párů, respektive 9 dvojic, takže hrajeme ve dvou skupinách, každý s každým, a potom vítězové z každé skupiny budou hrát o vítězství a na druhý místo, nebo ty, co skončí na druhém místě, budou hrát o třetí místo. Profesionálové nejsme nikdo, nicméně se za ně považujeme. Ve skupině A, kde bojovali 4 smíšené a jeden mužský pár, zvítězili manželé Kateřina a Jan Formanovi. Skupinu B, stejně jako celou soutěž, ovládli sourozenci Marek a Radim Fridrichovi, kteří na turnaji obhájili loňský titul. Loni jsme tento turnaj vyhráli poprvé. Dneska se je hrozně, protože je horko. Ale za 10 000 euro, co byste neudělali, že? Není to moc, ale když je to amatérský turnaj, tak... Vítězové si z Josef II. Open odnesli kromě úpalu, propocených triček a dobré nálady také skleněnou trofej. Máme tady občerstvení, samozřejmě kofola, pivo, takže jsou tady nějaké párky, takže když kluci a děvčata dohrají, tak se občerství. V tomto počasí je to zapotřebí, protože by asi zamdleli. Počasí je až moc krásné, také jsme si ani nepředstavovali. Začínali jsme s 5 dvojicemi. Předloni to bylo také 5 dvojic, loni 7 dvojic, letos teda už bylo přihlášených 10, nakonec hraje 9, takže předpokládám, že příští rok to bude zase o něco víc, ale na druhou stranu zase čím víc dvojic, tím se to protáhne ten turnaj, a v takovémto počasí je to až o zdraví.